Tříflétnové pelmel pro králíka Fialu. Je to tak, na tom se nedá nic změnit. Králík Fiala má fialovou barvu. A k tomu ještě růžový nos. Jako by to nebylo dost. Uši má žluté. Co pak může s něčím takovým mezi králíky? Padej, my tě tu nechceme, řekli divocí králíci na stráni, vhupli do děr a přibouchli mu před nosem. Fiala se tedy rozhodl vyhrabat si díru ve stromovce. Hrabal, hrabal, až se za 14 dnů dohrabal k protinožcům. Jenže ani australští králíci Fialu mezi sebe nevzali. Není možné, aby tu byl mezi námi tak nemožný fialový králík. Padej, my tě tu nechceme. Fialu napadlo, že by se mohl podívat do Afriky. V Africe narazil na lva, který o sobě tvrdil, že je králem zvířat, a vyzval Fialu na člověče nezlobce. A prohrál na celé čáře. Porážka ho tak dožrala, že poslal Fialu do horoucích pekel. A kdo ví, jestli byl vůbec nějakým králem. Králík Fiala nevěděl, kudy se do těch horoucích pekel dostane, a tak se pustil po Africe nazdar Bůh. Potkal hltavého hada Krajtu, která spolkla koloběžku a nemohla se jí zbavit. Fiala z ní koloběžku vytáhl
a mohl si ji nechat. Byla jako nová. Fiala na ní uháněl Afrikou a když dojel až na poušť Saharu, zatoužil po domově uprostřed Evropy. Byl už večer a Fiala se uložil k spánku pod písečným přesypem. Zdálo se mu, že je doma u svých lidí na Letné a že zrovna teď je ta pravá chvíle na mrkvičkovou zmrzlinu. A když se probudil, byl doma na Letné u svých lidí, kteří se zrovna chystali, že ho půjdou hledat. Ještě, že se vrátil. V Africe by ho sotva našli. Všichni lidé i králik Fiala byli rádi, že se zase mají, a to byl pádný důvod k oslavě. Hádejte, čím to setkání oslavili. Uhodli jste. Samozřejmě mrkvičkovou zmrzlinou.